Ahoj, tady je Radžniš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu na měsíc červenec a srpen. Možná si říkáte, proč na červenec a srpen, protože k 15. příštího měsíce budu publikovat místo siderických kompasů Láskoviny na rok 2019-2020, takže o nic nepřijdete, dostanete Láskoviny příští měsíc, ale z toho důvodu budu dělat i siderický kompas na tyto dva nadcházející měsíce. Chodilo mi překvapivě, že se v siderickém kompasu tentokrát nebudeme dívat do karet. Já tady vytáhnu Anděla Hvězdného Avalonu, společnou kartu pro nás všechny, ale pak mi přišlo, že mám udělat věštbu z vejce. Tak to jenom pozoruju a uvidíme, co se tam zobrazí pro každé to znamení. Mimochodem, já jsem byl teď v obchodě a úplně náhodou jsem šahnul po velkých vajíčkách. A když jsem přišel domů, tak jsem si toho všiml. Říkám, proč já jsem koupil velký vajíčka? Teď já obvykle kupuju normální velikost. A pak mi to začalo všechno chodit. Takže je to možná pro mnohé z vás překvapení, že se nebudeme dívat do tarotových karet. Já předpokládám, že k tomu, co vyvěštím z toho vajíčka, pak ještě dotáhnu nějakou kartu, aby se nám to potvrdilo nebo aby se nám to nějakým způsobem doplnilo. Než ale začnu, tak bych vás chtěl pozvat do jemného transformačního procesu, který se otevírá 1. července. Záleží na tom tedy, kdy toto video uvidíte. Můžete vstoupit za výhodnějších podmínek do tohoto online semináře právě do té doby, než se otevře. No a tento proces trvá 5 týdnů, je jednoduchý, neznamená to ale, že by nebyl intenzivní. A nicméně jsem se snažil oproti silnému transformačnímu procesu, který se také otevřel, aby člověk mohl být v té jemnosti, tak mu nepřetěžují hlavu informacemi, dostáváte jednoduché úkoly víceméně. A řekněme, to neznamená, že by ten proces byl slabé kafíčko. Vždycky záleží na tom, jak každý z nás, řekněme, sestupuje do určité hloubky v tom procesu s tím, co má. Já jsem si minulý měsíc pracoval hodně se svojí duchovní kobrou. Já jsem o tom psal už ve čtvrtečním dopise. A ta moje duchovní kobra je vlastně velmi jemné energie. Takže já jsem vlastně celý měsíc byl v té jemnosti. Cítil jsem, že to i tak jako prosakuje do toho YouTube kanálu v jednotlivých videích. Bylo tam víc takové jako meditativní energie. Bylo to víc takové pečující. Asi to bylo potřeba. No a co se týká toho jemného transformačního procesu, tak tam mi přišlo téma volání životního partnera. Vy určitě víte, ty, co mě sledují delší dobu, že jsem dělal, nebo že dělám často výklad výklad, že jsem stvořil i proces volání partnera duše. A mně teď přišlo, že bychom si mohli poupravit i tu energii vůči tomu životnímu partnerovi. Tak pokud někdo chce, tak můžete do něj vstoupit a já vás rád uvidím na druhé straně v tom procesu. Tak, teď už vytáhnu kartu. Já si tady celou dobu míchám Anděle Hvězdného Avalonu. Teď ani nevím, jak hlasitě jsem na vás mluvil. Jsem se tak naklonil na ten mikrofon. Tak jo, mám tady jednu kartičku. Kaziel. Takže Kaziel a pojďme si ho přečíst. Tichá moudrost, plamen vědomí. Abys dosáhnul svých cílů, připust svůj odpor k věcem, situacím a nebo lidem. Jakou pomoc si pro sebe představuješ? Přizvi do svého nitra pomocníka. Třeba duchovní kobru. Přichází s ním tichá moudrost, plamen vědomí, existence, bytí, láska. Já se tady teď ještě budu chvilinku ladit na tu kartu. Mně přijdou hodně léčivé ty barvy. Hodně osvěžující, hodně naplňující tou energií.
No a ta základní otázka je, jakou pomoc si pro sebe představuješ? Zvlášť, když člověk žehrá a lituje se, anebo kritizuje, tak vlastně většinou hledá nějakou pomoc, jenom si neuvědomuje, že ji potřebuje, nedokáže to pojmenovat. Takže až budete během léta nad něčím skuhrat, nad něčím žehrat, něčeho litovat, něco kritizovat, uvědomte si, co vám chybí a co v tu chvíli danou potřebujete pro to, abyste se cítili dobře. A pojmenujte to. Ve vztahu, tam mi chodí jednoduše říct, co potřebuji. Já teď potřebuji, abys mě obejmul, ku příkladu. Nebo já bych potřebovala, aby když přijdeš domů, tak si mě řekl ahoj a dal mi pusu. A pak ti dám třeba pokoj na 20 minut. Něco konkrétního. Něco tak konkrétního, co ten druhý může udělat, pokud se to týká toho druhého. A i pro sebe si budu vlastně dávat konkrétní věci, které můžu sám naplnit. Protože my, když potřebujeme pomoc a nevíme o tom, tak my si tedy skuhráme, že hráme, ale neuvědomujeme si, že si v té situaci můžeme pomoct i sami o sobě. A že to je právě jenom v tom uvědomění. Aha, teď bych potřeboval jít asi ven? Tak jo. Tak se tady zatím spolu bavte u stolu, vyřešte si, co řešíte, a já se jdu projít. Možná v tom případě by šlo o odstoupení od toho problému. Takže někdy, když jsme třeba chyceni v pasti nějaké situace, pomocí může být tenhle jednoduchý krok. Uvědomit si, co teď by mě pomohlo. Třeba budu mít nějakou konverzaci se svým partnerem, budu na něj naštvaný a nebude se nám dařit najít nějakou vzájemnou linku a já jsem z toho vystresovaný, unavený a najednou mi přijde, asi bych se měl jít vykoupat do bazénu nebo si jít zaplavat do řeky. Něco, co mě vytáhne z toho smutku a vrhne mě do jiné energie, kde já se třeba očistím a pak se vrátím a budu mít už nadhled. Takže ten Kaziel, právě proto tichá moudrost, plamen vědomí, leží to v našem vědomí. Je to naše nějaká vnitřní moudrost, kterou hledáme a nevíme o tom. Jo, třeba ani není čas něco rozhodovat, jestli opustit práci, nebo jestli se přestěhovat, nebo jestli opustit partnera, nebo jestli do toho naopak prásknout a vzít se. Třeba není čas to rozhodovat, třeba je čas od těch věcí poodstoupit, anebo tam být v tom plném vědomí. Nevím, teď mi tady chodí ten papír. Co pak potřebuješ papír k tomu, aby jsme spolu byli? Já teď cítím, že by mě udělalo moc dobře, kdyby to bylo potvrzené. Jo, jako naladit se na svůj vnitřní, pocit. Ne na to, co se říká, co se dělá, nebo jak se to vnímá, ale můj pocit. Já bych potřeboval, aby to bylo takhle. Takže pojmenování těch svých pocitů. A když jsem v nějaké hodně zmatené situaci, tak Kaziel říká, přizvi do svého nitra pomocníka. Ale přizvi ho až tehdy, když si uvědomíš, že potřebuješ s něčím pomoc, s něčím konkrétním, takže budu mít nějakou konkrétní věc, se kterou chci pomoct. Třeba chci pomoct s tím, aby se mi rozjelo podnikání, nebo chci pomoct vyřešit nějakou otázku nebo nějaký úkol. Třeba chci, zvažuju, že teď mi chodí nějaká kampaň, udělám nějakou kampaň a nevím, jestli je to dobrá volba, tak si přizvu pomocníka. Já jsem třeba hovořil o duchovní kobře, tak já bych si zavolal kobru a požádal bych si v duchu, hele, já teď řeším tohle a potřeboval bych od tebe informace. A já teď půjdu spát a ráno uvidím. Třeba mi k tomu něco řekneš ve snu a třeba taky ne. A pak ráno, když se probudím, tak budu vědět, protože ta kobra mi může říct tu informaci ve snu, může mi říct intuitivně, silným pocitem. Jo, ráno se probudím se silným pocitem, že vím, co mám dělat.
A není to, že já v tom snu musím vidět tu kobru, nebo ta kobra mi to musí tak jako pošeptat. O to nejde. Jde o to, že mi to duchovně poví a já mám vnitřně jasno. Takže nezapomínejte, že ty pomocníci, které si pak voláte v duchu, není nutné. Ty pomocníky není nutné vidět a důležité je s nimi komunikovat. A někdy lidé naráží na to, že mají utkvělou představu v tom, že toho svého pomocníka musí vidět svým vnitřním zrakem a pokud ho neuvidím, tak s ním ani vlastně nemůžu mluvit. Ne, já se ladím na něj. Jo, já si uvědomuji, že tady je, jsem s ním ve spojení a nemusím s ním nutně meditovat, nemusím si ho nutně vizualizovat. Může to být prostě moje vnitřní vědění. A ten můj duchovní průvodce mi pak zprostředkovává, jo, nějaké informace. Přichází s ním tichá moudrost, plamen, vědomí, existence, bytí, láska. A to všechno se tam potom rozprostře, nastolí. Takže to jenom pozorujte. No a teď se budeme podívat pomocí vajíčka na to, co tam je pro vás za poselství pro ty nadcházející 2 měsíce. Třeba to pro někoho bude překvapení. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Ještě než se pustím do výkladu pro jednotlivá znamení, tak bych jenom vysvětlil, co se tady bude dít. Vypadá to, že jsou Velikonoce, ale nejsou. Mám tady připravená vejce na všechna znamení, která budu potřebovat. A tady budu vyťukávat vajíčko pro příslušné znamení, sem budu dávat skořápky a sem budu potom slévat vajíčka. A chodilo mi pak ještě udělat závěrečnou věžbu ze všech vajíček, které tady vyklepnu a bude to věžba víceméně pro všechny odběratele, řekněme nějaká združující, sjednoťující a bude uvedena jako 14. video a bude pojmenovaná jako věžba pro všechna znamení siderického kompasu. Tak to jenom ještě na vysvětlenou, no a teď už se můžeme do toho pustit. Milí skopci, já vás zdravím, šahám tady intuitivně po vajíčku pro vás a jdeme na to. No teda vám ale vyklouzlo vejce úplně. Co tady já budu z něj číst? Zdá se, skopci, že oproti jiným znamením to máte teda pěkně srovnaný, abych pravdu řekl. Jako, to, já se vždycky snažím to vajíčko jako sformovat rukou, než ho vypustím a vám úplně vylítnul ten žloutek do toho, jako kdyby nechtělo, aby vám do toho vašeho obrazu někdo šahal. To znamená, vy to máte zcela jako jasný, zcela jasně daný. Co vám k tomu mám říct? Co by se stalo, kdybych vám do toho píchnul? Ha? Jak byste zareagovali? Ha? Byli byste rádi, kdybych vám to maničko tady nějak jako rozšmelcoval? Co? Tak jo, no tak vidíte to. Zároveň mi přijde, že ty věci máte na léto jako jasně daný, pevně daný, že nemusíte čekat něco nepředvídatelného. Maximálně něco nepředvídatelného v této formě, že se něco povede a vy nebudete vědět ani jak. Zajímavé je, že z té strany nám tady vyrůstá takový jako stromeček, jako bílý, malý. Vy ho tam nevidíte, já ho tady vidím. Taková ta žilka bílá v tom žloutku do stromečku. Takže věci jasně dané. Na co se teď podíváme, ale bude to, co leží v tom šlemu okolo. Tam by mohla být ještě pro vás nějaká informace.
Tak já se na to aspoň naladím. Vidím tady vlčí hlavu. A vlčí hlava. A pak tady vidím ovci. Ne. No, vypadá to trošku jako ovce a trošku jako opice. A v každém případě mně přijde, že jsou dvě věci, které vás štvou. Ovce jako stádnost a opice jako hloupost. Ale já nevnímám opici jako hloupou, ale tady v té věžbě se jeví jako hloupá. A to vadí vám jako tomu vlkovi. V určitém směru se považujete za velmi chytré. A zajímavé, že se to vajíčko tak jako posunulo trošičku a ten stromek, o kterém jsem tady hovořil, vlastně odhaluje své dlouhé kořeny. Takže vy asi taky nejste moc rádi, když musíte někam přejet, jako ve smyslu života. Jo? Jako, co když byste se měli přestěhovat? Co když byste měli změnit práci? Ale jako nějak zásadnějc, jo. A tady ty kořeny se při tom mírném pohybu toho žloutku jenom protahují. To znamená, vy kořeny stále necháváte tam, kde jste, i když jste na míle daleko od toho místa. Nevím, proč tady to všechno, ten okraj mi připomíná jako moře, na něm loďky a přístavní město. S tím, že tady vidím i most. Takže duchem mi to trošičku připomíná Benátky, ale samozřejmě to je duchem, jo? Že to nejsou konkrétně ty Benátky. Zdá se, že by vám prospělo vyjet si někam na dovolenou k moři, ale ne doslova jako ležet u moře, spíš poznávat nějaké pobřeží, městské pobřeží. Vy tam potřebujete asi nějaký pohyb k tomu, přirozeně jste z kopci, že? Co jiného byste mohli dělat, rozhodně ne ležet na pláži. Vidím tady osobu, která se jako v tichosti modlí. A tak jako odchází. Ale pokud bych si vzal ten žloutek, jakože to jste vy, jakože jste centrum svého vesmíru, tak ta osoba nestojí moc blízko u vás, ale vy o ní jevíte nějaký zájem. No, nějaký zájem tam je. A dokonce tam sledujete, že i někdo se jiný o tu osobu zajímá a to bych řekl, že vás i jako štve, protože ta osoba, která se tu modlí, to nevidí. Protože ten člověk se za ní tahne jako takový duch. Pak tady vidím King Konga, který staví tu věž, na kterou jako normálně v tom filmu leze, nebo na ten věžák. Přijde mi, že to je jako jakási jeho hra, něco postavit. A teď zase máme, je to vlastně opice, jako, nebo lidoop. Je to velmi chytrý tvor, takže vy tady zřejmě někoho podceňujete. Vidím vás tady v takové pozici pokorné, ale falešně pokorné, takové přikrčené. Ježišmarja, to mě mrzí, že jsem vás takhle viděl, to já jsem nechtěl, tyjo, vás takhle znevažovat. Jako kdybyste se tam styděli za to, že jste tu osobu viděli jako hloupou, ale vlastně to říkáte jenom kvůli té osobě. Osobně vám to tak nevadí. A je tam touha něco schramstnout. Silná touha něco schramstnout. No, tedy jsem to otočil, tak opět tady vidím opici ve velkém údivu. Tentokrát to vypadá jako takový orangután. Nejdete vy do nějakého pavilonu opic? Možná, jo? Tahle opice ale zvrací.
chce se mi říct blije, vysloveně, když řekne člověk, že někdo zvrací, tak je to taky elegantní ještě, jo, a tady ta opice fakt jako blije a není moc dobře a někdo ji drží za ocas, aby nespadla. Je zajímavý, že vlastně stojí na tom mostku, který tady teď vypadá spíš jako okraj nějaké skály a teď ta opice blije a je zajímavý kam, že vlastně blije jako na vás, jo, jako na to, na ten žloutek. A vám se to asi teda nelíbí, ale co byste teda mohli udělat, abys to nedělala ta opice? Proč zrovna na vás? Proč zrovna na vás musí někdo tady zvracet? A pak tady je rakev a tady je pak kříž. Tady máme kříž, tady máme rakev. Takže něco ve vašem životě musí skončit. A teď bych to zase stáhnul k tomu stromu s těmi dlouhými kořeny. Jo, že něco ve vašem životě bude končit a bude nutný říznout ty kořeny. Tak jestli něco, tak tady uříznu ten kořen toho stromu a pomůžu vám trošku se jako od toho odpoutat. No, ale stejně jako ten strom si tady ten kořen furt tahne za sebou. Je to jako kdybyste za sebou tahli zlomenou nohu. Jo. A teď tady vidím sovu, která letí nocí a je to vlastně moudrost, nějaká skrytá moudrost, kterou vy ještě musíte objevit nebo získat. Takže vlastně pro vás to léto je z kopci o získání moudrosti skrze nějakou ztrátu nebo změnu. Nejde prostě oddělit ten kořen. Ne, prostě tam ten strom ho pevně má a táhne ho za sebou. Ještě se dívám. Vidím tady povstávající volavku, nebo mohl by to být, dejme tomu, Fénix, jo, ale je to příliš vzdálený, je to příliš malý pro moje oko, lupu tady nemám, abych se podíval, ale je to něco, co se vznáší směrem vzhůru. A má to za sebou takovou stopu, jakože z vodní hladiny se zvedá prudce nahoru volavka a ještě ta tříšť té vody za ní jako jde, jako kdyby se zvedla velmi prudce nahoru. A pak ten žloutek vidím jako skutečně západ slunce a v tom to, jak se ta volavka zvedá. A mně přijde, že to souvisí zase s tou změnou během léta, jo? Kdy možná zvednete kotvy a skutečně se někam přemístíte jednou provždy. Tak ať se vám to podaří. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.